Čus, jsem Šuvrinka a dneska už Šuvrinku z dalšího Minecraftu a dneska lidi mám tady pro vás totálně zbrusunovou super minisérii. Máme tady momentálně mapu, která se jmenuje Simburbia. By the way, tahle ta mapa je momentálně zdarma na Bedrock edici, takže si ji běžte instantně vzít, stáhnout, protože je tam v rámci vánočních jakoby odměn v podstatě zdarma, takže si ji běžte instantně claimnout. Tahle ta mapa je v podstatě o tom, že v podstatě si stavíte svoje vlastní město, který musí produkovat nějaký peníze, máte tam i svoje lidi a podobně. Já vím, že tuhle tu mapu už jsem jednou natáčel, akorát to byla Java verze a tohle to je Bedrock edice. V podstatě to je úplně totálně předělaná mapa, máte tam dokonce i lidi, máte tam různý challenge, všechno možný. Vypadá to fakt superově a já jsem si řekl, že bychom s toho mohli udělat nějakou minisérii, takže doufám, že se na to těšíte, pokud ti hoďte like a když tady bude 800 likeů, je to fakt parádička a ještě jednou zmíním znova, lidi, běžte si to claimnout, je to zdarma, je to fakt dobrá mapa, doporučuji vám to, já vím, že na té Java verzi jsem to natáčel, hodně videí jsem z toho natočil a strašně mě to bavilo. Takže jdem se to lidi vrhnout, jdem si lidi postavit svoje vlastní město. Zároveň, co si tak ještě i můžete zapnout nebo vypnout, tak je to, že tady momentálně teda máte nastavený, nebo v té hře, máte možnosti, že se vám tam třeba stanou určitý nějaký, jak to říct, přírodní katastrofy, jako například, že se vám tam objeví sopka, tornádo, najednou třeba tam se objeví creeper a všech vám tam zničí. Což je strašně luxusní a mě se to strašně líbí. Takže ano, to si dáme jakože on, protože je to opravdu hodně zajímavý a hrozně se to těším. Nicméně my už dáme rovnou, že Begin Simburbia a jdem se o to vrhnout. Takže co tady na začátek máme napsáno? Right click, už mám nějakýho advisor. Interact with citizen to talk to them, especially this guy. Dobře, takže takovýhle lidi budeme mít instantně po městě, nám tam budou běhat a můžeme se s nima vždycky pokecat. To je super. Takže, hello. Proč na tebe křičím a já jsem ten. Já jsem v podstatě, on nám bude jakoby ukazovat nějaký malinkatý tutoriál jakoby, no, ale prostě říká, že my jsme teďko novej starosta tady, takže se do toho nějak prostě musíme vrhnout. Tohle je momentálně zóna, kde můžeme všude si postavit svoje vlastní město. Vypadá jako strašně obří zóna, ale za chvilku uvidíte, že to je úplně totálně malinkatý. Nevadí. Tak. How did I get it so far? Blah, jasný. How do bulldoze in your inventory will find your new menu options? Jasně. Then there's a natural spring out there. It has a blue thing. You know, I explain you when you come back. You should be... jasně. Dobře. Proč mi přijde, že on teda po mně chce, abych tady tu věc tam teďko jako zničil? Pokud to teda chápu dobře. Tak schválně pojďme teda se mu teďko dojít. To je teda nějaká teda jako přírodní rezervace. Ale my to můžeme teďko takhle krásně zničit. Tohle to podle mě po nás jako momentáčko chtěl. A takhle vlastně my si můžeme i když tak ničit různý nějaký budovy, který v podstatě třeba ani nechcem, nebo to chceme nějak přestavit. Takhle to můžeme vždycky zničit. Tak, big boom, bulldozing thing is fun. Ano, přesně tak, je to sranda, prostě ničit budovy. Kdo by to sakra nechtěl, že jo? There is only enough energy for that small plot, but what we can do is build power plant on top of this. Jasně, just like the area you want to build and then select the options. Jasně. Momentálně teďko mi říkal, že... VTF, počkej, co se teďko tady teďko mám, select item to the left. Jasně, momentálně teďko říkal, že máme postavit elektrárnu, abychom vytvořili dostatek energie pro nějaký to naše město. Takže pojďme se na to nějak vrhnout, jenom koukám, co ještě máme tady momentálně na těch stranách, co to tady je? Ultra power plant, unlock run for power plants, concluding great works. Počkej, takže tady můžeme mít naší elektrárnu, chápu to dobře? Teďko reálně, abych se přiznal, tak vůbec nevím. My jsme teda, máme teda postavit hlavně elektrárnu. More zone power plant. You can do that, you're outside the city zoning limits. Ok, tak to budeme teda muset dát asi spíš opravdu sem. Tak pojďme sem. Nice. Wow. Viděli jste to? Jak se to najednou instantně tady začalo všechno plnit těma kabelama? Wow, tak to bylo hustý jak sviň. Tady máme teda naší krásnou elektrárnu, která vlastně nám tady vytváří energii pro celý tenhle ten okrsek. Vlastně tam, kde máte ty kabely, takhle tu elektřinu nahoře, tak tam můžete stavět. Všude tady můžete stavět. Tam, kde není, tak tam si se postavit můžete něco, ale
nepostavíte tam jakoby nic funkčního, nebude tam nic fungovat, protože tam nemáte dostatek energie. Jinak koukám, co tady máme taky monumenty, že tady budeme mít nějaký monumenty, nějaký archimenty nebo co takový, a to je celkem zajímavý. A tady ty autobusy, to je hustý. Ok, no máme si teda pokecat zase zpátky teda s ním, takže čau kámo. Mám, that whole area is powered, you can see the power treasure, jasně, to jsem vám říkal. This little shield, počkej, cože to tady zase bylo? Počkej, cože v hotbaru můžeme to si dát jakoby do, jak to říct, overlay options? Počkej, tady si můžeme něco nastavovat! Turn on land value, turn on plot type overlay? Počkej, co to tady můžeme nastavovat? Nebo spíš, jak to můžeme nastavovat? Já teďko mám dát, nevím jak to mám. Jo, jasně, to je na mapě si můžete nastavovat různé věci. Chápu, hele počkej, tak dáme teda tohleto a uvidíme, už to tam na té mapě nebude, jasně. Ok, tohleto si zapnu, to mám, to chci. Ten on land value, ano, to se nám taky snad teda ukáže. Land value, to je jakože v podstatě, že se nám ukáže, jak a určitá zóna má hroznou jako cenu a takhle. A power overlay si teda taky asi zapnem. Jo, ok, power overlay teda mám teda teďko, nevím, to je asi taky tady ty body, co tam jsou, nevím reálně, ale dobře. To bychom teda asi reálně měli. Takže, tohoto máme, main menu a select item to do right. To už jsem teda udělal. Možná se s ním mám znovu teda jako pokecat. Mějte si do zone for citizens, jasně. Potřebujeme teďko teda zóny, kde budou jako momentálně lidi bydlet, jo. Takže bychom to teda nějak měli udělat. Já si myslím, že bychom to měli udělat někde tady třeba na straně, protože si pamatuju, že vždycky tam bylo to, že když lidi bydlí u té elektrárny, tak jsou jako taky otrávený a takhle prostě, takže to já opravdu nebudem. Takže já to vidím na to, že tady postavíme teda nějaký barák. Schválně, hele, čuž dáte, jak se to instantně postaví. Good job, come back and see me at the town hall. Máme se s ním zase pokecat, dobře, tak pane, dobrý den. Next time you see me will want somewhere to shop. Aha. Jo, počkej. Ne. My jsme tady udělali jakože zónu, kde se budou moci postavit nějaký baráky. Ale ne, že my je instantně postavíme. To zase jako ne. Takže já bych to udělal na to, že tady teda budou teda ty baráky. Tady budou shopy. Jo, tady nebo shopy. A nebo tady by mohl být shop. Můžu to demolovat ještě. Asi teďko ne, ale tady, potom tady to asi zdemoluju. A shop udělám tady. Tady uděláme lidi zase. A aby ty shopy byly kolem dokola, chápem se jo. To by mohlo být celkem fajn, si myslím. Ok, advisor, third zone is industrial, jasně, this is a tricky one because it makes the most money, but both commercial and residential don't like being the next to them because of the pollution. Jasně, tak ne, tak industriální zóna, tak to je ta, co právě jako tam ty lidi právě kolem toho být nechtějí. Což, jakoby není teda, koukám, ta elektrárna. Elektrárna je prý teda celkem jako užitě, no to tak nevadí, no. Nicméně, tak tím pádem to dáme, třeba můžu industriální zónu dát sem. Nemůžu, protože tady nemůže není žádná elektřina. Tak to dáme mu dát sem, jo, aby to bylo co nejdál a necháme to takhle. OK, takže tohle bychom teda měli vyřešený, jinak čemu jsou tyhle ty special? Jo, ty mě takhle portnou, jasný. You did it, your first zones are in place, the only thing left to do is to set your game speed, you can do it from your hotbar as well. OK, můžeme teda dát rychlost, dáme si zatím panda speed, jo. Tak uvidíme, co to teda reálně udělá. Takže máme to takhle asi vyřešený, teda ten týpek už teda mu teďko nechce asi nic. A momentálně máme tutoriál hotový, tak super. Budou splot, tady speed settings, co tady bylo ještě napsané, že něco, že upgrade city dump, project unlocked. Máme tady nějaký projekt nový odemknutý, protože to bude tamhle vzadu, schválně, pojďme se na to kouknout. Co se nám to tady teda mutáčko odemklo, by to celkem jakože rádně zajímalo, takže jo, to je tohleto. Jakože městská skládka se mi odemkla. Upgrade dump, můžu dát teda... za 50 tisíc si to může postavit. Zajímavý. Máme tady dokonce nějakýho týpka. Garbage look. Clear dump. Remove some... Jo. WTF. Jo, jakože třeba můžu dát jako pryč nějaký jako věci odsud možná? Hej, nevím. Ale za 50 tisíc si to můžu asi nejspíš postavit. My zatím teda máme strašně málo peněz. Máme nějakých 65 tisíc, takže to je pro mě zatím jako taky k ničemu. A trošku se začínám divit, že proč se mi tady sakra zatím nestaví žádný baráky, jako jo. Počkej, pojďme zónu. Tuhle tu zónu můžeme jí zničit. Oho, zóna parková potom a power plant potom, jasně.
Mě by to jako zajímalo, proč tady jako sakra se jako nic nestaví, jo. Schválně, zone plot, zone industrial, to máme v pohodě. There's already something there, jasně. Musíme to teda nejdřív jako teda zničit, samozřejmě, jak mi to tady jako píšou. Ale... Fuj, co říkám, jakože proč se mi tady teda jako žádný baráček nepostavil, to je prostě divný. Můžu tady toto zbudozovat teda? Možná asi jo, sice přijdeme o peníze, ale teda jako já bych to tady chtěl asi zničit teda jako. Nice. Tak, dobrý, zničili jsme to. A tady teda dáme... Počkej, ale on se tam zničil a zároveň teda tady není žádná energie, což mi teda trošičku jako trápí, no. Co tak na to teda koukám, hele, tady dáme commercial zónu. Tak, super. Ale proč se mi stále furt žádný barák nepostavil? Pojďme dát rychlejší čas, jo. Baby zombie speed, jo. Ha? Hele, už se něco staví. Už se něco staví. Možná to bude trvat právě asi ten jeden den teda, jako aby se tady vůbec něco reálně postavilo. Takže, nice. Máme tady první baráček. Tamhle máme první nějaký obchod, pokud to teda dobře chápu. A tamhle máme... evidentně tu industriální zónu, která se stále neustále teda jako ještě furt staví. Když teď už to vypadá, že už by to teda mělo být asi reálně postavený, když tamhle teda se tak ještě upgradeuje. Nebo se to upgradeuje vždycky podle toho, kolik tam teda je mu teďko těch lidí? Reálně jako nevím, nicméně, co jsem mi teďko tady napsal, did you notice, end of the month is payday. Jasně, na konci měsíce my dostaneme nějaký teda prachy, chápu. Kdy ale bude konec měsíce, to by mě celkem zajímalo. Dobrý den, pane. A, je happy, dobře. Teď se mi zase znovu teďko to upgradeuje, protože evidentně asi máme čím dát tím víc lidí, což já za to na jednu zase stranu jsem rád. Čím víc lidí, tím víc peněz lidí. Na to nezapomínejte. To je fajn. A tady máme teda tu commercial zónu. Cold Fusion Colleague, to je nějaká dokonce... Jo, to je zavřený, aha, tak nemůžeme mu tady, tady evidentně asi nic dělat, což je celkem škoda. Nevadí. Dobrý, takže ty zóny máme teda pořešený. Potom bychom teda mohli samozřejmě někam dát i park, jo. Ten park zatím asi řešit nebudem, protože možná bychom ho mohli dát potom jako sem, jo. Nebo tady prostě vedle té industriálky, jo. Protože samozřejmě nikdo vedle té industriálky být nechce, no. Takže uvidíme, co a jak dál teda. Tady máme tak krásný mapu, vidíte to sami, jo. 4, 3, 3, jo, mě by celkem zajímalo, když si dáme tohleto, power relay, land value, jasně, takže ty čísla jsou teda jakoby, jak moc velkou hodnotu ta zóna má, jo, 4, 3 a 4, jasně, tak pojďme třeba, můžu tady, teďko mám ještě nějaký prachy, tak pojďme dát třeba tu zónu s lidma, nebo jinou zónu. Možná bychom tady právě mohli udělat jako další zónu s lidma, aby tady teda momentálně se teďko něco začalo stavět rovnou a aby teda přišlo více lidí, protože čím více lidí, více peněz a můžete potom tady samozřejmě dělat další tyhle commercial zóny prostě, kdo by to sakra nechtěl, takže hele, dej si tady teda nejvyšší rychlost, baby zombie, super a jo, máme stále teda teďko jako 13 000 za měsíc, no 15 000 už se to zvýšilo, skvělý, protože přišlo asi víc lidí. A naše, commercial zóna se začala teda teďko tady zase upgradeovat, takže máme už zase vylepšenou tuhletu zónu. Můžete si všimnout, mám teďka asi teda jako tu, a mám tady, je to coin? Je to coin! Single coin! Wow, zajímavý. Máme tady teda tu, pumpu, takže to je fajn, můžete ten coin dát třeba tý ženský. No fakt, look at the map, recommended advising of hand. Higher bar needs more of that plot type. Nechápu teďko trošku, co mi to tady chtějí říct, ale nevadí. Tak, hele, teda koukám, že už tady ta zóna se zvýšila na 5, tak to je fajn. Tady máme teda 4. Dobře. Tady máme taky 4. A tamhle teda taky 4, ta industriálka, jo. Jinak už máme teda 30 tisíc, což je celá... Ne, 26 tisíc máme, pardon. Máme 26 tisíc. A já bych to viděl na to, že tady bychom teda mohli dát teda taky asi, jo, ta populace už je 62, za chviličku měl bych asi udělat teda další zase commercial zónu, protože zatím, pokud by se to nějak podělalo, tak je možný, že lidi by se začali odstěhovávat, protože
by tady nebylo dost práce, což nikdo nechce samozřejmě, aby se to stalo, že jo. Já to vidím na to, že možná, jak to udělat, no, přemýšlím, jestli tady teda uděláme tu, jo, hele, já udělám commercial zónu tady, už na to máme dostatek prachu, takže pohodě bychom to v pohodě mohli udělat. Commercial zóna bude tady, super, tak. A necháme to teda tady postavit. Tady bude teda zóna, kde budou teda další prachy se vytvářet, že by to tady budou vydělávat. A tady bychom teda nechali zase další lidit. You don't have enough money to do this? Jak to, že těch mám 15 000, ne? Já mám 4 000, teďko. Pardon. Tady se mi to zase začíná to upgradeovat, takže skvělý. Tady už máme teda zase zónu, že jo, kde se můžou vydělávat peníze. Jason Masonry, ok. Máme, hele, 32 tisíc na jednu zničení nic mám, takže já jdu instantně sem a tady dáme teda mu dáčko, aby se zase postavili baráky, takže skvělý, super, tak, a jinak teda všude stavíme teda, kde mám dáčko, máme i energii, takže je to skvělý, je to zatím v pohodě, a jo, takhle se nám to všechno krásně staví, tady máme teda mu dáčko šestkovou a tady taky je šestková zóna, takže to je super, já jsem hrozně zvědavý na to, jak bude vypadat třeba potom ta zóna, v budoucnu, když tady třeba bude mít mrakodrapy, kolikátku to bude třeba mít desítku nebo něco takového. No to se strašně těším. A jestli vůbec ty mrakodrapy vůbec rádi budeme mít, protože jestli jo, tak to bude parádička. To bude fakt topovka. OK, hele, já jsem sliboval lidi, že bychom si teda mohli dneska udělat i zároveň ten park. Ten park jsem říkal, že bychom teda mohli udělat tady. Aby lidi nebyli otrávený z toho, že tady mají tohleto a zároveň aby tady měli teda takhle ten park kolem sebe, jo. If you want to turn off random hints, jasně, to nechcem zatím vypínat, tady si teda necháme vystavit park, aby byl prostě chill, aby lidi nebyli naštvaný a jo, vypadá to zatím dobře. Jinak teda tady vzadu, co tak si můžete všimnout, tak tohleto je většinou to, že co jakoby momentálně ty lidi jakoby chtějí, co jsem tak vždycky jako z toho pochopil, nebo jakých věcí tady máte jako hrozně moc, jo, ve stylu, že na té mapě to vidíte asi lépe. Industriální zóna je momentálně jako nejvíc, což mi přijde jako, že momentálně teda basic business, town hall unlocked, jo, on si upgradeoval town hall. A máme tam podle mě nějaký designy, no to se musíme rychle instantně podívat. Mám takový jeden, že máme teda asi nejvyšší poptávku potom, aby jsme tady teda udělali momentálně teda nějakou novou industriální zónu. Tak pojďme udělat industriální zónu teda momentálně tady, pokud se mi to samozřejmě podaří. Ne. Tady není žádná energie. No, tak to teda reálně nevím, jak uděláme, protože nevím, jak se mám teda sakra dotáhnout energii, když ta energie je tam. Tak tady zatím asi evidentně nic nebude. No, potom to bude muset asi nějak přestavit. No. Uvidíme. Hele, tak dáme industriální zónu rovnou tady teďko na tom rohu, když už to máme taky vedle na tom rohu, tak tady hodíme industriální zónu. Je to mini auto? Nice. A vlastně takhle tamhle to bude všechno na tom rohu a nemusíme se tam o to vůbec jako nějak extra starat. Pojďme se teda kouknout ten town hall. Nevím, co s tím coinem furt neustále mám dělat. Visit the ATM at the town hall, you can purchase gold and crystals, cože? 1K se rovná 2 coiny. Beep beep, the exchange rate is... What the fuck? You can dispense... K čemu jsou ty coiny ale? Můžete mi říct, k čemu jsou ty, nejsou ty coiny náhodou nějaký upgradey tady dole? Oh, pozor! My tady fakt máme takovýhle upgradey. Jako to jsou jakože, jak má asi vypadat nejspíš ten town hall, nic víc. Place the item into the outlines to unlock new town hall. Jasně. Tak tady můžeme mít prostě různý vzhledy toho town hallu. To je celkem zajímavý, to, ale to vím, že něco takovýhle taky bylo v té Simburbii minule, předtím. No. Don't forget to use your overlays to show your land values. Ne, já vím, já to znám, no. OK, 6-5, jo, jinak si můžete všimnout, že teda přijde mi to teda, že se snížila poptávka po industriální zóně, anebo je furt stále na vysoký úrovni, ale podle mě se trošičku snížila, ale lidi se poptávají po commercial zónách, takže pojďme asi postavit nějakou novou commercial zónu, protože by to bylo celkem fajn. Pojďme se kouknout nejdřív na mapu. Takže commercial zóny máme takhle ty dvě. A třetí bychom mohli dát třeba sem. Jo, tady by mohla být commercial zóna. Tak pojďme dát commercial zónu sem. A zatím to teda asi takhle necháme, jo. Uvidíme, jo. Uvidíme, necháme to takhle asi.
Commercial zóna se nám tam už teďko hezky udělala a tady se nám teďko upgradeuje zase tady tohleto. A máme tady daleko větší baráky, jak si můžete teďko všimnout, jo? Už jsou zase větší. Tak to je paráda, protože to je sedmička, jo? A sedmičku máme zároveň i tadyhle ten shop, počkej, to je ten shop... Tenhle ten, jo? Tohleto je už taky větší, to je taky sedmička, to jsme ještě předtím taky neviděli, to je super. Já nevím, ale zase se mi ta minihra, tahleta, jako tahleta mapa, strašně líbí. Cože? Residential plot abandoned? Jak jakože rezidentální zóna je abandonuta? Jak to? Počkej. Co se tam stalo? You have abandoned plots? They cost you money every month, it's your best interest to bulldoze them. Aha, nikdo tady lidi evidentně nechce to, nikdo tady evidentně nechce teďkom tady bydlet, takže instantně já dám tady takhle panda speed, aby se nám to nezrychlilo, ale nikdo tady teda teďko nechce bydlet. Trošku nechápu proč. V tom případě budous. My to teďko tady říkají, že nejlepší varianta na tohleto je to prostě instantně to tady zničit. Takže jsem to zbudozoval. Dobrý, tohleto bychom teda měli. Pojďme se nás kouknout ještě na mapu, co teda místo toho tady teda postavíme, teda jako reálně vůbec jako nevím, ale spíš přemýšlím nad tím, že bych já tady teda asi vystavil park. Má tady vystavíme park, nebudu se tady s nima tady to řešit, prostě tady dáme park a zdar. A vedle toho bychom teda mohli udělat teda baráček, jo, pojďme tady udělat tím radost, nebo uděláme radost, uděláme baráček momentálně tady. Uděláme baráček tady, jo, tady momentálně budu mít baráky. A zase tomu teďko asi můžeme teda jako zrychlit, takže pojďme to zase zrychlit na tu trojku, tak. A můžeme koukat zase hezky směle na mapu. Tak, sedmička, pětka, šestka, jasně. A to se nám teda krásně teďko postaví. Dobrý, tak já jsem zatím spokojený s naším výtvorem. Celkem zase jako fajn. A mohli bychom teda instantně asi investovat peníze tady do tohohle, protože už máme 150 tisíc a pojďme to teda zapnout. City Dump Great Works Project Complete. Super. Projekt máme hotovej, máme městskou skládku. Pojďme k nějakému scrap materiál. Jo, no, počkej, co tady je napsáno, že? It's too full with your pay to empty, but no, so scrap material complete. Jasně, takže když já mu dáčko teda něco zničím, tak se mi sem dají mu dáčko nějaký věci, nebo se můžu dát třeba jako nějaký jako odpadky a takhle, jo. Stretch and tall citizens major free. Oh, hele, vidíte to? Odpadky, jo? Pojďme to tam naházet. Minus 1 plus 1k. Možná jsme dostali za to prachy. Zajímavý. Tady, unlock have 5 commercial zones plots by month end. Jasně. Weather station, ability clear, bad weather and... Happy New Year? Máme nový rok! Oh, to je nice. To je hodně nice. Ukaž mi mapu, jak vypadá mapa. Tady se nám to teda už vystavilo. Zároveň se nám tady teda udělala osmičková zóna. Mineville Consulate, to je hezký. Hezký, jak to ten přechod je. To je pěkný. A tady máme teda ten park. Takže to vypadá celkem v cajku, si myslím. A zatím to je takový prospěšný. Jo, takže zatím to nějak extra rozšiřovat zatím asi nemusíme. Asi je to jako dobrý. Jinak já to vidím asi na to, že bychom teda mohli za chviličku, nevím kolik akorát to stojí. Industriální, ne, 300. Za 300 tisíc bychom potom teda reálně mohli asi někdy postavit nějakou tu elektrárnu. Ale musíme přemýšlet přesně jakože kde. Protože, aby to teda dosáhlo na... Tuhletu část, tady tuhletu, protože tady teda momentálně teda jako není žádná elektřina, takže by to mělo být podle mě v rozsahu, asi někde tady postavíme potom elektrárnu, jo, takže potom ji nějak takhle uděláme a bude to, jo, já v to doufám, že to bude cajk, ale teda potřebujeme na to 300 tisíc, počkej, i když já koukám, my máme 330 tisíc, tak pojďme tady rovnou instantně udělat teda elektrárnu. There is no power here, you need to build a power plant that catch... Však... Co? Co se děje? Jsem slyšel jak nějaký vlak?
Co to je? Powerpoint that can reach if you want to zoom, make sure you're standing inside your plot. Já, nechcete mi říct, že já potřebuju podělanou elektrárnu, aby byla v zóně, kde je energie, jo? Jako, WTF? Jak to mám sakra postavit? No, chceš říct, že tady mám zničit ten park? A místo toho udělat elektrárnu, jo? No tak to si děláš legraci, ne? No dobře, tak uděláme tohoto, tu jakouhle sviňárnu uděláme lidem, no. Bum, bude tady elektrárna. A až vyděláme 300 tisíc, tak tu elektrárnu posuneme dál, bohužel nic jiného mě nezbývá, jako. Protože si na to koukejte, mě ta energie, ta elektřina, dojde jenom sem. Já tu elektrárnu si musím postavit někde tady. No ale nebude to zase tak velký problém, co si budem. Máme 180 tisíc, takže instantně za chviličku budu moct ty prachy tady do toho investovat, bude to v cajku, si myslím. Ale všimněte si toho, hned jak jsem tady udělal elektrárnu, tak tady to se zničilo, tady byla osmičková zóna, a je tady šestková. Kvůli tomu, že tam není ten park. A prostě jakože jsem jim to tam poničil. No chápem se. Prostě musíte si tady v této hře dávat na strašně velkýho majzla. Jednoduše. Strašně obřího majzla si musíte dávat na to, co, kde a jak postavíte, protože na všem tady záleží. Fakt strašně tady na všem záleží. Nicméně, já to vidím na to lidi, že dneska to tady asi ukončíme, protože vidím to na to, že prostě máme už tohoto videjko fakt jako hodně dlouhý, takže to dneska ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme ještě tak u dalšího pokračování z týhletý, z týhletý mapy, protože mě to prostě tohoto zase líbí. Simburbia je tady znova, doufám, že jste se na to těšili, nebo mi se vám to líbí. Tak jo, mějte se a uvidíme se někdy příště. Zatím, čus.